No a pojďme se nyní vrhnout přímo do naší aplikace, to znamená, v té naší aplikace si uděláme opět uh, New fo Folder, to má novou složku, která se bude jmenovat Templates. Macha, že už je uvnitř té aplikace, ano, máme tady templatey na úrovni toho projektu a templates na úrovni uh, aplikace. Uh, uvnitř, jak jsme říkali, právě dáme New Folder Netflix ještě, to znamená zase název uh, té aplikace. Jo, je to kvůli, právě kvůli tomu hledání, kdybyste v tom templates a tadyhle v tom templates měli stejný název souboru. Třeba tady máte base to tak kdybyste tady měli ten stejný base to v tom Netflixu, tak tady vidíte, že k tomu base to je jiná cesta než tady, protože on automaticky prohledává složky templates. Že tady je to ještě templates Netflix lomeno base HTML. Tady je to jenom base atomalo, když se podíváte do toho templatu. Tak právě kvůli tomu tady ta složka je, aby ty cesty byly odlišný, kdyby náhodou došlo k tomu, že budete mít stejný název souboru v obou dvou. OK? Tak a tady my si dáme index HTML, No a ještě si dáme tu druhou stránku, já jsem si ji nazval all movies HTML. A Výborně. No a tyhle ty dvě stránky budou splňovat to, co tady máme vlastně v tom baseu, to znamená tohle to, jinak řečeno, potřebuji vždycky doplnit tyhle ty tři bloky. OK, tady v tom. Takže zatím si to jenom tak jako připravíme. Jako první nezapomeňte, že na úrovni těch dvou souborů, index.html a all musíte říct jasně, že se bude čerpat tady z toho base.html, respektive je to base.html, to jako rozšířuje, tyhle ten index a all-movies. Takže napíšete extens a tady napíšete base.hotomelo. To samý full movies, extents a zase base.hotomelo. OK? Tak doufám, že tohle je jasný, takže máme sem vlastně napojený tohleto base a my už jenom doplníme tyhle ty, bloky. Jo? Máme tady jeden blok, druhý blok, třetí blok. Nádhera. Takže si dáme zase blok, ten první se jmenuje title. Ten druhý blok se jmenuje uh, CSS files, fami se nepletu. A ten třetí se jmenuje content. Tak, já tam nechám i ty koncové názvy, zase můžeme tak klidně nechat. No a teďkon tohleto, jo, je to strašný, ale já si to vemu, abych to tady nemusel znovu psát, se jenom já jenom skopíruju. A koukám, jestli to skopíral blbě. Tři řádky Jo, no a jenom to sem skopírujeme, protože tady taky úplně title, CSS files, content. Dobrý, super, máme to, máme to pěkně připravený, to se mi líbí. Takže teď pojďme sem <laughs> a dáme si tady. Uh, jsme na index to ano, v tom úvodním uh, souboru. Netflix, třeba, same úvodní strana. Tak, super, CSS fáze zatím řešit nemusíme. Na ten content, pojďme jenom ho malinko připravit. No tak, Takhle, takhle, dáme si main, to je jako header, main footer, když si Tak, nám tady section. No. no, jako, a dobře, tak já tu dám logo. Když to ID logo by spíš mělo být tady u toho IMG, ale to je jedno, necháme to takhle. Takže máme section s IDčkem logo a uvidíte, budeme mít v obrázek, to bude ten obrázek toho Netflixu. Ale my ještě obrázky, tadyhle nikde nemáme, že jo, protože ještě nemáme složku Static pro Netflix, pro tu naši aplikaci, takže zatím to necháme jenom takhle. Výborně, super, takže to máme vyřešený. Potom půjdeme do All Movies. Tady si dáme zase nějaký title, dejte si jakýkoliv chcete. Ne, já dám všechny filmy. Tak, Netflix. Dobrý, super, zase jak říkám, dejte si tam jakýkoliv uh, title chcete. CSS soubory zatím řešit nebudeme a ty možná udělám takhle víc mezer, aby se to líp četlo. A zase tady dáme main a tady dáme section s klasou all movies. Tak a máme to. Výborně, no a pak už tohle to jenom doplníme. Tady právě bude muset mít ten cyklus, který nám bude vypisovat ty filmy, že jo, ty all movies. Dobrý, super, takhle bych to nechal. Takže Bej za to mlo, nám rozšířuje all movies a index to mlo. Máme to v playtech ve služce Netflix. Výborně a máme to krásně připravený.